Nejnovější přírůstek v rodině blesku firmy Nikon je Speedlight SB700. Novinka oznámená v září tohoto roku. Do prodeje půjde někdy kolem 9. prosince. Je to záblesková jednotka se směrným číslem 31. Směrné číslo vám říkám podle německé normy DIN, čili v metrech při 20 stupních Celsia při citlivosti 100 ASA a na zoomování na 50 mm. Blesk je systémový, zapadá do systému CLS, řízení expozice je ITTL. Pohon tohoto blesku zaručují 4 tuškové baterie typu AA, v tomto případě litiové, ale je možno použít akumulátory, jak 1,2, tak 1,5 V, případně klasické tuškové baterie. Připojení je přes masivní kovovou patici, tak jako to známe z blesku SB900, s jednoduchým zámkem, nikoli takovým tím běžným šrubovacím plastovým kolečkem, kdy se pomocí tohoto aretovacího kolíku v přední části uzamče blesk do sáněk fotoaparátu Nikon. Blesk disponuje zoomovou hlavicí, která zoomuje v rozsahu 24 až 120 mm. Když se pochopitelně mění jak vyzařovací úhel, tak směrné číslo toho blesku. Blesk je vybaven rozptylkou pro extrémně širokouhlé objektivy až 14 mm a odraznou destičkou při focení odrazem o strop. Aretace té hlavy blesku je na této pravé straně. Je možné blesk nejenom vyklopit, ale i otočit, a to dokonce do obou stran až úplně dozadu, takže je možné využít odraz i za stěnu za sebou. Profíci budou vidět, jak tohleto využít. Ovládání toho blesku je nejblíž předchozímu profi modelu SB900. Jedná se o takzvaný tříkrokový systém, kdy po zvolení nějaké hodnoty nastavím tu hodnotu tímto kolečkem a potvrdím tlačítkem OK. Jednoduché mechanické ovladače zde pro svícení prostoru, takzvaný standardní režim, režim pro teleobjektiv a režim pro širokouhlý objektiv. Jedná se o pohyb Fresnelovy čočky v hlavě blesku. Na druhé straně mechanický přepínač na zábleskové režimy, expoziční, a to TTL, případně režim manuál a případně řízení podle směrného čísla. Blesk je vybavený režimem CLS, čili bezdrátového ovládání jiných blesků v TTL měření. Je možné použít ho jako remote, čili podřízený, můžeme ho ovládat jiným bleskem, případně vestaveným bleskem fotoaparátu, a dokonce lze tento blesk použít jako master, to znamená, že tento blesk může řídit jiné blesky. To je výborná informace, protože předcházející model SB600, toto je nástupce modelu SB600, tuto variantu neměl, uměl být pouze podřízený v tomto režimu. No pak už jenom jednoduše zvolíme skupinu, případně použitý kanál, a můžeme rovnou fotografovat. Velmi zajímavé je příslušenství tohoto blesku. Všechny blesky Nikon jsou již nyní vybaveny takovouto rozptylkou. Používá se zejména při focení odrazem, čili takto. Pokud fotíte takto venku, nahradí vám úplně rozptylka odraz světla o stropu. Světlo je samozřejmě měkčí a v této rozptylce se navíc dále ještě láme a změkčuje. Rozptylka je poměrně velkoryse konstruovaná, je velká, zůstává kolem místo jak na odvod teplého vzduchu, tak to je, a co je extrémně důležité, vleze se pod rozptylku i barevný filtr. Vůbec nejzajímavější příslušenství tohoto blesku jsou tyto dva barevné filtry. Jedná se o vlastně filtry barevné pro korekční, pro žárovkové a pro výbojkové osvětlení. Chcete-li sladit světlo blesku pro správnou barevnou teplotu vašich fotografií se světlem okolního prostředí a nacházíte se například v prostoru, kde jsou žárovky, vezmete tungsten destičku, velmi jednoduše na blesk nasadíte, všimněte si ve spodní části mechanického kódování, kdy tyhle ty cuplíčky nám krásně řeknou, který filtr je nasazen, a toto je nahlášeno do white balance fotoaparátu. Stejně tak je možné nasadit ještě zelený filtr, ten je zase pro výbojky, ať už jsou to ty úsporné žárovky, které všichni znáte, anebo pro
nebo výbojkové trubice, takzvané zářivky. Výborná je kompatibilita s tímto zařízením, kdy celé to jde takhle krásně použít společně. V neposlední řadě je v příslušenství stojánek blesku, který se používá pro bezdrátové ovládání. Takto blesk umístíte v prostoru a můžete ovládat jiným bleskem. Stojánek je vybavený taky závitem na stativ, takže je možno upevnit na libovolný stativ.